Takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to budou cviky na ramena, jo. Rozhodl jsem se, že si zkusím zacvičit ramena, jo. Je půl dvanácté večer a já jsem se rozhodl, že se takhle zničím, protože mám aj dobrou náladu, i když to asi není teď moc vidět, ale mám dobrou náladu. A tak jsem se teda rozhodl, že to teda natočím, jo, prostě na ramena cviky. Jsem to sliboval hodně dlouho, ale tak tady to máte. A jo, ale je takový problém, jo. Já mám, prostě mám menší váhu, jo. Mám tam asi 4 kila. No jo, mám tam určitě 4 kila, 2 a 2, mám tam 4 kila. A tak no, ramena mám prostě slabší. A než bicepsy, jo, na bicepsy jsem měl normálně 10 kilo, ale na ramena to nedám ani za prd. Nedám to vůbec, nedám vůbec 10 kilo, jo. Já vám to ukážu, ale první si zacvičím, to vám když tak ukážu na konci videa, jak cvičím s 10kg činkama, jednoručkama ramena. Budete se mi hodně smát a ta technika vím, že je špatná, proto jsem si dal radši lehčí, ať si neublížím, protože jako fakt kvůli jednoručkám nechci si nějak ublížit, aj tak ještě mě asi 3 dny zpátky jsem si dával páku, ještě doteď mě ta ruka bolí. Jo, a ale když cvičím ramena, tak ne. Ale jak jsem cvičil ty kliky, tak to mě pěkně bolelo. Ale když jsem cvičil, když teďkom jsem zkoušel, jo, tady mám jednoručky a tady mám ty kotouče, jo, takže to jsem zkoušel a tady mám ty jednoručky. A to jsem takhle prostě zkoušel a jo, musím si, prostě si dát 4 kila. A to už mi jde v pohodě, jo? Takže prostě ramena budu cvičit a zase budu moc rád, když mi napíšete nějaký komentář. Víte, že já si vždycky všechno přečtu, jo, a tak, takže já už jdu na to a jdu teda cvičit s těma 4kilovýma činkama, OK, co tady jsou, prostě jednoručky, jo, a tyhle kotouče dám prostě pryč. Nebo to tu nechám, to se ještě uvidí a nějak to tu vymyslím a potom se vám teda ozvu. Tak jo, už jsem si vás nějak umístil, jo, už tu nějak takhle jste a teda já už půjdu pro ty činky, jo, mám je tady a jako první cvik budu dělat tohle. No, musím trošičku rozhýbat. Po delší době ty ramena cvičím, jo. Fakt po delší době. Ale nemám je ani moc tak rozpumpované, jak bych chtěl. Já mám taky maličké, no. Ale lidi, to mě vždycky takhle rostlo, protože mě vždycky, jako nejlépe mi roste, také bílé to tu mám. Mě vždycky nejvíce rostl
prostě tady ten biceps, to je jasné, že jo, prostě to mi vždycky rostlo, jo. Ale toto už ramena a ty ostatní části, to už absolutně vůbec, jo. Jedině co mi tak možná rostlo, tak trošičku nohy. To asi rychleji než ty ramena, ale taky nic extra, ale prostě bicáček, ten mi rostl vždycky nejvíce. Jo. A já už jdu na to zase. A teďko, když jsem takhle nahypený, tak dám prostě úplně do selhání, úplně se zničím, jo, úplně nejvíce zničím a prostě tak a budu tady prostě ukazovat nějaké cviky, můžete mi poradit, jo, dělám to hlavně od toho, aby tu nějak prostě mi někdo poradil a něco se přiučil, jo, protože jak říkám, já nejsem žádný fitness trenér, jen se prostě snažím nějak vybudovat svalovou hmotu a toto mi přijde jako nejlepší řešení. Takže já jdu na to. Jdu zase to stejné, jo. No. Povím vám, že je to makačka i s těma 4-kilovýma činkama. A to jako fakt. No, tak to je síla teda. To je velká síla. Ani s tím nepohnu skoro. A to jsem dal toho málo teďkom už, jo. Ale už teďkom... Snad to aspoň poroste, doufám. No a jídelníček takhle, no, mám ho takový hektický, jo, ale snažím se nějak jíst, jo, já vím, že na tom záleží aj hodně strava, hlavně strava, vím, že potřebuju nějaké bílkoviny a tak, ale to mám, ale problém je, že já to, co má zrovna nejvíce těch bílkovin, kromě teda toho proteinu, tak to zrovna třeba ani vůbec nejím, jo, takže trošičku problém, protože jako vajíčka jsem taky nikdy nejedl a taky je jím, ale prostě na jídla, které jsou zdravé, takhle vůbec mi nechutnají, ale jako asi mi nic ani jiného tahle nezbyde, protože jinak to nebude růst, jo, ono nestačí jenom cvičit, já musím prostě dodržovat ten, no vy taky samozřejmě, jestli vy cvičíte, tak vy taky musíte dodržovat nějaký jídelníček a tak, jo, ale já hlavně, já mám strašně rychlý ten metabolismus, takže u mě se to rychle spalí, jo, ty bílkoviny, ani nevím, můžu to mít za rok, za dva, jo, ale snažím se, nevzdávám to, občas se zacvičím aj takhle mimo natáčení a tak, no, jo, někdy se prostě takhle snažím a takhle nějak prostě funguju, no, ale asi no, zítra na to budu umírat, na to rameno. Na to budu umírat hodně. Nevadí, ale aspoň to nějak
jak to zvládnu, tak budu na to pyšný, jo, že přežiju tu bolest a jak klidně budu trpět aj takhle, protože jo, fakt, já bych chtěl mít nějakou tu svalovou hmotu, vidíte, že já prostě nemám takhle nic, jo, jako toto je nic, tohle, toto je fakt nic. A se teda snažím cvičit ty ramena, no, ale je to na dlouhou trať to cvičení a já už jdu na to, ať to furt neobkecávám, protože z toho už dělám vlog, ale vlog to není, je to normálně fitness cvičení, jo, takže vůbec vlog z toho nedělám, jo, a dám si vás zase na to stejné místo a jdu cvičit dál. Tak jo, už jste zase stejně a já se teďkom zkusím pokusit udělat jiný cvik. A no jiný, jako já to jenom takhle ukazuju, já to takhle necvičím, chci si nechat od vás poradit a prostě tak nějak a jenom to takhle prostě zkouším, ať prostě vidím, co dělám špatně a tak. Za mě to je určitě tahle dobrá pomůcka, protože vím, že většina lidí tomu rozumí, ale bohužel já patřím mezi ty lidi, kteří tomu vůbec nerozumí, jo. Takže tak. A já už jdu teda zkusit jiný cvik. A vypadá to, že to bude tenhle. Prostě takhle. Tak a takhle, že jo. Nebo zkusím ještě jinakčí, ale to budou spíš, asi myslím, že to jsou tlaky, jo, ale to si musím někde sednout, nebo nevím, jestli to můžu dělat bez toho, asi spíš jo, ale já si spíš k tomu sednu, protože se mi to dělá líp, když sedím a postavím si vás asi tady k té skříni, co tu mám, jo. A tak, protože tady není takhle nikde, jo, tu mám pytel nějaký a to jsou jenom hračky a takže si vás opřu tady o tohle, no, to bude asi nejlepší. Tak jo, tak jsem si vás teda dal jinde, protože mi nic jiného nezbývá, jo, teďkom už to půjde lépe vidět, jak to dělám. A tak, takže já už jdu na to a budu prostě zvedat takhle nahoru, jo. Já si tady vám učinky a jdu takhle na to. Tak a já. No, pěkně. Tak už jsem to teda nějak docvičil. Teďko úplně umíral na to rameno. Teďko ještě více. Tak to je ono. No, nevadí. Ale jdu na to, strašně mě to baví, ale prostě co se dá dělat, musím to mít lehčí. Tady mám zbytek kotoučů. Dva kotouče na jednu činku a jedna činka myslím má 10 kg, ale to budu cvičit jenom biceps, protože jako uvidíte sami, na závěr ukážu vám, jak cvičím
S 10 kilovkama, OK. A tak, takže... Takže tak. Samurai trochu spocený, jo. Nevím, jestli to jde vidět, ale jsem trochu spocený prostě. Jo, takže snažím se, fakt se snažím. A budu fakt moc rád za ty rady a tipy, jo. Klidně napište, aj někdo zkušenější, mi to je úplně jedno. Klidně aj nějakou kritiku, přečtu si všechno. A tak, takže... Takže tak, a třeba si něco z toho vašeho názoru vezmu a uvidíme. No nic, já jdu zase na to. Tak. Počkej, si to takhle a jenom. Je to hodně těžké. A když tak, asi spíše ukážu jenom dneska dva cviky a na závěr vám dám, jak cvičím s těma 10 kilovýma. Jo, protože ať uvidíte sami, že mi to fakt prostě vůbec nejde. Ty 10 kilové činky, to je... To mi jde takhle max na tenhle bícáček, jo, ale to je takhle všechno. A dává to fakt zabrat. A i ty 4 kilovky dávají zabrat na ty moje ramena, ale nechci je mít malé, protože mám jak malé děcko 5 leté, ale jo, a teďko mi je vlastně 16, ale bude mi 17 tento rok, takže jo, a není to vůbec dobré. Tyjo, já si zítra nepohnu s těma ramenama, kam. Zítra fakt nepohnu asi. Tohle... strašně bolest. No, nevadí. Já vám teda ukážu na závěr, jak teda cvičím s těma 10 kilovýma činkama, jo. Takže si vás tu zase položím. Tak jo, už to teda mám nachystané. Jo, už vám to jdu ukázat, že to vážně mám. Tady je mám, jo, obě ty dvě jednoručky. Nevím, jestli to vidíte, ale asi jo. Tady mám prostě dvě jednoručky, co mají 10 kg. A to už je brutál. Takže já jdu na to a ukážu vám to jako na závěr, že prostě toto vůbec, ale vůbec nedávám, jo. Prostě tohle, já vám to ukážu prvně takhle. Uvidíme, kolik to. A teď vám ukážu ten druhý cvik, jak jsem ho dělal, tak vám ukážu ten druhý cvik, na co jsem dělal na začátku, jo. A uvidíme, co mi teda šlo líp, ale podle mě mi šlo líp tady ty tlaky, no myslím, že to jsou tlaky,
a uvidíme, co mi šlo líp. Ale podle mě mi půjde líp to, co jsem teďkom dělal, protože prostě, protože já jsem seděl a jenom jsem takhle zvedal, jo, ale když prostě zvedám takhle, tak to mi prostě dělá hodně velký problém a mě strašně potom bolí ramena, jo, a já asi vím, že to dělám blbě, ale proto chci radu, jak to dělat správně a tak, takže já už jdu na to, jo, a jdu to nějak připravit zase a jdu teda ty 10 kilovky, ok? Tak jo, už to mám přichystané. Tady to mám. A nedávám. Tak to už nedávám vůbec. To nedávám vůbec. Protože dělám už to špatně, už mi strašně bolí ramena a já takhle cvičím po další době ramena a vím, že mám zůstat u těch 4 kilových a proto potřebuji radu, chci sám prostě, jo, chci, abyste mi napsali, co dělám špatně, to je hlavní věc, protože když dělám špatný progres, když špatně cvičím, tak to vím, že to dělám prostě špatně, jo, a to já právě špatně dělat nechci, no, a to je ten problém, že jo, takže budu moc rád, když mi napíšete dolů do komentářů ten problém, co dělám špatně, budu moc rád za like, dislike, to je jedno, ať vím prostě, komu video se líbí, nelíbí, to je jedno, klidně budu moc rád aj za odběr se zvonečkem, sdílení a takové věci, prostě však to znáte, jo, a tak, takže tohle by bylo všechno a čau.